Čete, čete, je čas. Je čas, čet. Když vy budete říkat, že ne, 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 tak ano, je čas, dámy a pánové. Protože včera se stalo, nebo já nevím, jestli to bylo včera nebo předevčera, to je jedno, to je jedno. Čas je irrelevantní v tomto. Ale stalo se to tento týden. Stalo se to během 3 dnů. A Adel s Davčou asi někam jeli. A jenom bych se chtěl říct, že? Kámo, já nemůžu, kámo, já vám to musím pustit, protože vy nevěříte jinak. Jo, předu, já se fakt bojím. Čet, jde na to, jo? Jde na to. Jo, předu, já se fakt bojím. Jít jedu dozadu. Tak jít dozadu do p***le už. Fakt nápad s tebou nikam jezdit. To mi, já jsem neviděla, že žena lidi. Nešpaň. Já bych jenom chtěl říct, že Adel, na to tu, jenom něco pustím, jo? Jenom něco rychle pustím, jo? Minus 40 stupňů Celsia. My jsme si pro vás připravili takový malý test. Já v tuto chvíli naliji vodu do této nádoby. Za 2,5 hodiny se vám opět přihlásíme, aby jsme se podívali, co vlastně ten mráz s tou vodou udělal. My jsme kolem 17. hodiny nalili do této konvičky vodu a sami se můžete přesvědčit, co mráz během 2 hodin s vodou udělal. A bude... Tehdy už naštěstí inženýři znovu nám řekli, že když mrzne, tak se jakoby z vody, z kapalného hlediska, z kapalné věci, stane vlastně pevné skupenství a to je led. Takže Adel, když mrzne, já se soustředím celou dobu, tak se děje led. Jo, Adel, jako jedno ti to říkám, jakmile vidíš, že je sníh, což znamená, že je taky zima a tudíž bude led. Ještě než začne video, dámy a pánové, udělal jsem nový merch, budu moc rád, co podívejte, koukejte na ty záda. Halus, co? Dámy a pánové, budu se na co pořídíte. Je to úplně nový merch. Běžte nakupovat dolů do popisku jako první odkaz, tam máte go merch. Nakupujte! Protože tohle je fakt pecka. Já jsem hrozně šťastný za to. Nic nebudu vás zdržovat, užijte si video. Jdeme dál. Pak vás s tebou nikam jezdit. To mi, já jsem neviděla, že žena lidi. Mně se líbí, jak jí tady Davčo odpálkoval, že ty jsi chtěla jet. To mi, já jsem neviděla, že žena lidi. Nešpatně. Ty vole. Dobrý. Jakoby, no. Jenom jako, já nevím, no. Adel už zase jako říkala předtím, že se nebude hádat s Davčou na veřejnosti. Mezi tím jako se stane tohle, no. Já se fakt bojím. Jít jedu dozadu. Tak jít dozadu do p***le už. Fakt nápad s tebou nikam jezdit. Já bych jenom chtěl říct, jakože Adel, pokud máš problém s tím, jak David řídí, mlč a udělej si na řidičák, jakoby ty. Protože není nic horšího a to mi řeknou všichni, co mají řidičák, není nic horšího, než když vedle tebe u spolujezdce, sedí hysterická zase ženská. Adela. Hysterická ženská jako tohle. Nikdo ti neřekne, všichni ti řeknou, že ano. A to nic proti vám holkám, ale jakoby vy když se bojíte, tak přesně je něco takovýhleho. Jít jedu dozadu. Tak jít dozadu do p***le už. Fakt nápad s tebou nikam jezdit. To mi, já jsem neviděla, že žena lidi. Jakoby, asi tak nějak, no. Neříkejte, že ne. Tak. A dámy a pánové, tady máme delší jakoby ukázku, tady? Tady máme přesnou ukázku, co se stalo. Kámo, buďte jako asi připravený, já jsem to neviděl, já vůbec nevím, co mám čekat, takže jdem na to. Ze spojky. To není Davide. No, tak jsme zůstali, jo? Stačí ti to? To není moje vina, ale tak jsme neměl pomáhat a zastavovat. Stav křivě přes dva pruhy. Nekřič na mě. Jo? Stačí ti to? To není moje vina, ale tak jsme neměl pomáhat a zastavovat. Stav křivě přes dva pruhy. Nekřič. Kámo, borec stojí někde, mu to nevyjel někdo nějaký kopec, tak stojí nakřivo přes dva pruhy, protože znám zasek v kopci. A Adel, no tak jsem měl zastavovat. Kudy to asi pak má vzít ten David? Je začátečnický řidič. Ten chlap nemá odježděnou ani 1000 kilometrů.
a ty po něm chceš na ledu, aby objížděl auto. A mně se hrozně líbí, že Adel na něj začne řvát, že je to a přitom oni to vrátí a Adel hned, aby na ní nekřičí, kámo, tak drž i ty, kámo, tohle to vždycky tak hrozně vytáčí. Na mě. Je to smrdí strašně, chápeš to? Aďo, to je spojka. To je spojka, no. Aďo, v klidu, to smrdí spojka, ale to se normálně stává, když se rozjíždíš. Počte si představ, že holka s kokotem vtetovaným na prdeli najednou hýká out of nowhere. Kámo, to je nejhorší ty pičo, tady ty holky, vole, no. Co tam říkali? Aďo, v klidu, to smrdí spojka, ale to se normálně stává, když se rozjíždíš a blbý pocit. To je naše, že jo? No já vím, a tak to se pálí. Tak kámo, či je to auto, když říkal, že je její? Tak ona už zase, to auto není její? Tak oni si koupili auto, aby jezdili s cizím autem? Jsi spojka, no, tak s tím nic neuděláš. Ještě tak si to natočte, mě to je úplně uprdele s proměnutím. Ne, mě si netočte hlavně. No tam zase má nějaký duet, ty kuch. Vybouchne to, ježiš, přestaňte ty vole. To by já se fakt bojím, jak to kouří, já dělám, prostě s tebou nejedu. No tak to. Tu máme a musíte lidi dát cesta. Jinak to nejde. Tak snad jde jiná cesta, ale já prostě dál s tím kouřem nejedu, já se fakt prostě... S tím kouřem dál nejedu. Kámo, ty píči, co to... Vole, já nevím, vole. Bojím. Vidím kouřem mi špatně. Kámo, bouchne to, ty koko, pozor, Adel. Když je řídí s narcistický psychopat. Když to kouří, tak to bouchne. Mně děkuju za pandu. Že ten druhý debil, co tam ty vole, taky drží hubu. Co to je? Co je? David, tady není čas čekat, já mám doma fakt ty zvířata. David, nechci to obliče, ale ten pes je fakt chudák. No to je, ty vole, už asi tak 4 měsíce! Vraťme se k tím psům. Jenom Adel, tady bylo teda řečeno v minulém ukázce, že ty si teda chtěla jet nikam autem. Tak mi řekni, prosím tě, proč si teda nezůstala radši s těma mazlíčkama, když ti teď vadí? A proč si teda někam chtěla jet autem se projet? Můžeš mi to vysvětlit, když jsi se jako teda měla starat o psy? David, tady není čas čekat, já mám doma fakt ty zvířata. Já už bych jí dal loket být za volantem. Nechci to obliče, ale ten pes je fakt chudák. Kámo, můžete mi říct, co byste dělali, kdybyste byli řidiči? Kámo, já bych se normálně sebral a jako asi bych odešel buď, anebo bych ji vyhodil, anebo bych ji prostě řekl, ať drží hubu, anebo tam zůstane takhle stát a já někam nepojedu. Buď bude držet hubu a nechám ji se soustředit na řízení, abych to někam nenapálil, když tam náledí a stojí někde v kopci, nebo bych ji prostě vyhodil. Jako doopravdy. Pokud je někdo tady řidič, tak moc dobře jako zná tady tu situaci, nebo moc dobře se dokáže vžít tady do situace Davida. A kámo, já bych ji normálně vykopal. Reálně, já bych ji normálně vykopal. A dopředu ti nejedu. To nevyjedeš, to nejde, to nejde v obě zpátky nějak? Ne. Jediná cesta, že jo? Takhle akorát zničíš to auto. A bude to pak na mě. Vidíš? Máte to daleko ještě? Váděj to na mě, že jo? Proč ne? 14 km ještě. 14 km? Jo. Proč? On chcípl auto? Je to nějaký prudký krpál, jo, teďko? Ne, teď už tak prudký není, že jo? Ale je to prostě pokryt. No protože chtěla někam jet, no kámo, je to jako její píčovina, že někam chtěla jet, že jo? Ona někam chtěla jet, jakoby v tomhletom náledí, když David je začátečnický řidič. To je prostě tyhle to, že ona se nedokáže dát do hlavy 5+5 dohromady. Jeledem. A je tam jako nějaká krajnice? Štěrk? Ne, na jedné straně příkop, na druhé straně příkop. Není tam jako ani kousek trávy třeba nebo tak? Jako je, ale to mi spíš ustřelí prdel, to je 10 centiáků jenom. Ne, že bys to rozjel jenom přes ručku, bys pouštěl spojku, jenom by se pomalu rozjížděl po štěrku, víš? Že by si Jak může spálit spojku na sledovatě silnici? No protože jí dlouho drží, že jo, jakoby tu spojku. On je začátečnický řidič, to říkám, kámo, on jakoby... On jí prostě furt bude držet a dávat plyn, takže ta spojka se tam bude dřít mezi sebou, to je jako... Normální. Na házor kamínky. Já to teď pomalu rozjíždím na jedničku, že jo? Postupně.
No ale bacha na tu spojku, ať ti neodpálíš. Já se prostě bojím. A neuklidním, já se prostě bojím. No tak, kámo, proč se teda bojí, proč se nevystoupí? Proč se teda nevystoupí a nebo pojde teda nahoru na ten kopec a nepočká tam? Kámo, je to vždycky fascinuje, vole. Pro si, že to auto není naše, jestli s ním něco uděláš. A tak ať si to vezme auto ona, kámo, ať jdeš řídit ona. Jo, no, mají nervy na ní. Ať jde normálně řídit ona. Co to uvědom. Tak vidíš, tady budem sedět, nic se neřešíme. Nechci přemýšlet. Nebudu ti rychlá přečít, já mám doma zvířata. Tím, že tady budem sedět, nic se neřešíme. Nechci přemýšlet. Nebudu ti rychlá přečít, já mám doma zvířata. Tak jsi někam neměla, tak jsi někam nechtěla jít, neměla jsi někam chtít jezdit. Nebo se prostě postav za auto a kámo běžel normálně tlačit Adélo. Kámo, ty vole, já mám takový nervy na ní. No teď jenom ty obliče. Fajn. Fajn jako, David ten pes potřebuje ven. Aďo, nestresuj, to zvládnete. Můžeš jet, prosím tě. Ale jestli se z tobe kouřit, tak nepojedu dál. No ty nepojedeš, protože neřídíš. Davi, zastav! Co? Teď jsem to viděla, můžeš zastavit, prosím tě? Teď co? Já dál nejedu, když se kouří, můžeš zastavit? Já co vám jenom? Já dál nejedu, když se kouří, chápeš já to? Já jdu na jinou cestu, víš? Tak kámo, tak teda počkej, tak chceš jít domů za těma zvířatama, anebo nikam dál teda nejedeš? Tak už se kurva rozhodni! Ale já fakt vystoupím, já se bojím, Davide! Můžu to odsouvat a najít jinou cestu? Tak nejsi, ale dopředu, já se fakt bojím! Jít jedu dozadu. Tak jít dozadu do prdele už! Fakt nápad s tebou nikam jezdit, prosím tě! Já jsem na začátku, kámo, tady to, já jsem na začátku, to bylo úplně super. Ty přemýšlet. Nebudu ti rychle přečít, já mám doma zvířata. No teď jenom ty obliče. Fajn. Fajn jako, David ten pes potřebuje ven. Káďo, nestresuj, to zvládnete. Můžeš jet, prosím tě. Ale jestli se z tobe kouřit, tak nepojedu dál. Davi, zastav! Bublinko, já se taky myslím, teď jsem to viděla, můžeš zastavit, prosím tě. Já dál nejedu, když se kouří, můžeš zastavit. Já co vám jenom? Já dál nejedu, když se kouří, chápeš to? Já jdu na jinou cestu, víš? Ale já fakt vystoupím, já se bojím, Davide! Můžu to odsouvat a najít jinou cestu? Tak nejsi, ale dopředu, já se fakt bojím! Jít jedu dozadu. Tak jít dozadu do prdele už! Fakt nápad s tebou nikam jezdit? Tak jo, prostě nevystoupí kunda, ty vole! Já nevím jako co! Prostě nevystoupí a nejde teda z kopce dolů nebo do kopce nahoru, vole! Já to nechápu! Ty vole, ať drží hubu, vystoupí si a nechá toho Davida pracovat! To víš, já jsem neviděla, že je náledí! Co mě špatně? Vole, ty vole. Chcete nějak pomoct? Jak jim asi pomůžeš? Ne, prosím dobrý. Tě. Já to odsouvám a najdu prostě jinou cestu. Jinak to nejde. Tak si to dej si to do Waze, jestli máte, používáš Waze? Jo. A dej tam jako, že tady ta cesta je uzavřená, moť to nejde jinou cestu. To by se nám tak lidi líbilo, abych umřela, co? Co tak hnusný. Než se nám bys umřela, jakoby spíš jsme chtěli, jako, aby ti někdo zašel jakoby tvůj pusu, ty vole, a někdo by ti jako mohl jako fakt už dát ránu reality, jako doopravdy. Přestáň, Aďo. To tady nemají psát. Tak to nečtí. Nemám alergii na kouš to dělat, prostě se bojím. Měl bych s ní nervy jak svině a vyhodil bych jí z auta, ať si jde domů ještě, pardon, když má problém. Tak pardon, že jsem nevěděla, že je všude náledí. Ale jenom, Aďo, já třeba taky nemám jako rád, když někdo vedle mě takhle, jako když mi říká do řízení. Já to nemusím nějak špatně. Výborně, konečně, ty vole! Ani tobě. Ale je to pak nepříjemný pro davču, víš? Teď ho típne, vole, drží je pak ve stresu a může se stát něco horšího, jo? Přesně. A cizí pravda bolí. Ajajajajajajaj. Ego dolu. To nemyslím nějak špatně, jo? Pohodě. Pohodě. Ty tady máš skoro infarkt, najednou v pohodě, řekneš. RIP argumenty. Hodila bych po ní klíče a šla pěšky? Ať ukáže své řidičské skills. Viď, no tak vole, nemá řidičák, ona ani neví, co je spojka, kámo. Já se tady to jenom vrátím, tohle to je super moment, co se tady stalo.
A to nemyslím nějak špatně, jo? Pohodě. Ty tady máš skoro infarkt a najednou v pohodě, řekneš. Co teď odpoví? Tak ale tak jako když vidím kouf, tak se bojím. A pak je napíšu, když Adel jde po vesnici, kámo. Když jde po vesnici v zimě a teď vidí z každej těch jakoby komínů ten kous a úplně kurva. A je to tu. Kámo. Co děláte? Couváme. Máte zapojit motor. Kurva, tady to bouchne. Ona se despawnla. Viděli jste to? On je droid. On je duch. Puf. Jsem lidi na srana. Co ten Waze funguje to? Jo. Ne, jak se uklidila, že konečně že jako nikdo neposlouchá, že prostě zase ona je ta špatná a ne už je v klidu, vole. Ona se vždycky potřebuje dostat jako tečku mezi oči tady tím. Já držkovou polívku nejím. A ne, no tak, spoduj se. Od kdy je v zimě na lidi? A já. Od kdy je v zimě na lidi? A já. Hej, ten David se jí tam zasmál ještě. Co zvuky, Davide, co tam děláš? Konec chat. Jako za mě velice dobré. Já nevím. Já bych ji vyhodil na místě. A to nemyslím jako jenom Adelu, jakoukoliv takovouhle hysterickou ženu bych prostě řekl, ať jde pětá pěšky. Ať drží hubu, anebo ať jde pěšky. Protože kámo, když se říjíš, tak tě tohle prostě sere. Sere tě to, rozptiluje a všechno okolo toho.